Zúčastní se 157, možná přijde 79 lidí. Tak právě tyhle informace nám říká Facebook, konkrétně událost, která je na Facebooku vytvořena. No a sociální sítě nám otevřou druhé střípky. Vojto, co Mladá kamera a sociální sítě? Mladá kamera a sociální sítě, já myslím, že dřív se to moc neřešilo a my jsme teďka přišli jako trochu mladá krev a řekli jsme si, že na těch sociálních sítích přece jenom možná ti lidé, co dělají filmy, jsou. Tak jsme se snažili tento ročník trošku vylepšit, co se týká komunikace na sociálních sítích. Začali jsme trošku koncepčněji a systematičtěji řešit Facebook, což je vlastně hlavní jako komunikace na sociálních sítích. A myslím si, že to nese nějaké ovoce, že to je fajn. Snažili jsme se zaměřit na jako kdyby vlastně obyvatele Uničova, protože je úplně strašně aktivní skupina Uničov 1213 tady v Uničově a chtěli jsme dát vědět obyvatelům Uničova, že tady je v Uničově nějaká taková kulturní akce a že by oni měli vědět a mohli by přijít. Novinkou, jak už bylo řečeno na zahájení toho 41. ročníku, jsou také nové webovky. Tak co bys řekl právě o webových stránkách Mladé kamery? Tak webovým stránkám bych řekl, že dříve také nebyly, že vlastně jsme měli jenom profil na Filmdatu a taky si myslím, že bychom měli jít trošku s dobou, tak jsme udělali webové stránky. Jsou spíše provizorní pro tento ročník, určitě budou lepší nebo budou se vylepšovat v průběhu dalších let a šlo tam hlavně o obsah, aby jsme předali nějaké informace. Vojto, já ti děkuju, že jsi byl tím pověstným prvním hostem ve studiu ve 41. ročníku Mladé kamery. A s tebou se tedy loučím, ale... Já bych ještě chtěl něco říct. Já bych chtěl říct, že sdílejte fotky, foťte, pište komentáře a využívejte sociální sítě, ne při filmu, ale až potom, nebo v pauze, nebo až přijdete domů. A používejte prosím, nebo jestli jste zvyklí, ale můžete používat hashtag MKUnicov 2015. Jak vnímáš Mladou kameru na sociálních sítích? Tak letos byla reklama asi docela dobrá. Už byly krásné plakáty udělané a i na tom Facebooku. Já si myslím, že se to polepšilo mnohem oproti minulému roku. A díval jsi se na webové stránky? Tak ty jsem neviděl. Všiml jsi, že Mladá kamera má taky Facebook? Jak to vnímáš? Nevšiml jsi. Ani že má webovky? Já nemám Facebook. Vůbec ne. Asi, jo, takhle. Ty jsi jeden z těch mála odvážných, který nemá Facebook. Tak to ti závidí. Mám Facebook, ale nedívám se na to moc jako takhle. Já to mám jenom na kontakty a nemám to jako, abych tam něco sledoval. No, viděl jsem vaše stránky na Facebooku i webovky a myslím si, že to máte dobře udělané. Dobrý. Konečně na sociálních sítích něco vědět o Mladé kameře. Já jsem přes sociální sítě úplný asociál, takže já přes sociální sítě moc nejedu. Ale na druhou stranu viděl jsem Facebook Mladé kamery a viděl jsem dokonce událost Mladé kamery. Vynikající. A přidal ses na událost Mladé kamery? Samozřejmě jsem se přidal. Tak mohl jsem si přečíst o porotě, mohl jsem se podívat, jaký bude program letošní Mladé kamery. Všechno dříve než až zde, jako jiné ročníky. Já jsem na sociálních sítích vnímala Mladou kameru velice dobře, protože jsem to sledovala každý den a každý den jsem lajkovala příspěvky Mladé kamery. Takže pravidelná účast vlastně na lajku. A co webovky Mladé kamery? Trošku horší, na té události to bylo lepší. Facebooková stránka byla v kuse plná a každý den mi skákaly notifikace, čiže to bylo, myslím si, že prepracované. A co webovky Mladé kamery? Všiml jsi taky webových stránek? Já jsem se jej ani nedočkal asi, lebo já jsem čakal na ňu a bola vo výstavbe a potom jsem se už ani nevracal k nej, čiže máš úkol se na ně ještě podívat? No určitě. Jo? No zaznamenala jsem. A líbí se ti to? No tak určitě. A myslíš, že to je prospěšné vůči Mladé kameře vůbec? Já si myslím, že určitě jo. Já nemám účet na Facebooku. Ani nemáš Facebook, to jsi druhý člověk, kterýho jsem potkal, odvážlivce, kterýho já obdivuju, že nemá Facebook. Jsi první? Ne, ten je někde v sálku. Dobrý, děkuji ti. Pravidelně sleduju stránku Uničov 1213, kde Mladá kamera zřejmě často publikuje nějaké svoje vyjádření. Tak to jsem zaznamenal.
ale samostatnou facebookovou stránku tam mi fakt unikla. A co webovky Mladé kamery? Taky nevíš, nebo aspoň něco spochytil? Na webovkách jsem brouzdal, jsou fakt povedený, to musím uznat, odvedli jste kus práce. Herec, režisér, scénárista, kameraman Radim Špaček spatřil světlo světa 13. října 1973 v Ostravě. Absolvoval hereckou konzervatoř v Praze a režii na FAMU. Pracoval na mnoha projektech pro českou televizi, například na společenském týdeníku Etiketa. Jeho film Pouta získal v roce 2005 5 českých lvů, včetně nejlepší režie. V poslední době režíroval například seriál Život a doba soudce AK. Na letošní Mladé kameře bude fungovat jako odborný poradce. Radim Špaček. Kdo by nemiloval filmy s dětskou hvězdou Tomášem Holým? Tyto filmy patří bezesporu k těm nejmilovanějším a nejoblíbenějším pro celý národ. Tomáš Holý, dětská hvězda, Marie Poledňáková, jeho dvorní režisérka a film Jak dostat tatínka do polepšovny otevírá naši novou rubriku Filmové hlášky. Určitě jste všichni viděli film Jak dostat tatínka do polepšovny s Tomášem Holým v hlavní roli pod režií Marie Poledňákové. Je tam taková scéna, kdy Petr Nárožný jede na motorce, proti němu jede Pepa Karlík v roli dědečka v masce vodníka a Petr Nárožný spadne do vody. Co řekne, když se vynoří? No, říkal Fando, no vodník, to vím, ale neřím, jak říkal přesně. Proďte. Jo, Fando, no, vodník, a řekl mi Fando, že? Něco takového. On krásně zahučel do vody, jako to je jediný, co... Říkal, zítra má svátek Radek. Wow, já nevím, ty víš? Já si vybavuju tu scénu, ale... Já taky, jo. Jakože něco pak... To mi byl čert... Ne, no, ne, nevím. Nepamatujeme si. Nevíme. Něco s vodníkem, určitě. Jo, vodník, co mi říká Fando? Jo, je tam vodník a říká mi Fando, nebo něco takového. Tyhle, to vím. Maturitní otázka skoro. Něco jako, a řekl mi Karle? To jsem vzpomenul asi teda. Vodník a říká mi Fando. Pozor, cesty, Fando, cesty, yeah. Fando! To je, je. Vodník a říká mi Fando. Režisér a scénárista Jan Prušinovský se narodil 3. července 1979 v středočeských Hořovicích. Vystudoval pražskou FAMU, obor scénáristika a dramaturgie. Absolvoval scénářem František Děvkař, který se stal posléze i jeho hraným celovečerním debutem. Jako režisér a scénárista se podílel na velmi úspěšných seriálech Okresní přebor nebo Čtvrtá hvězda. Jeho novinkou je filmové drama Kobry a úžovky. Dámy a pánové, Jan Prušinovský.